mě těší, že jste přijeli živě z větší dálky. A chci poděkovat i televizi Cesty k sobě, že přijeli. Měli trošku strasti plnou cestu, ale nakonec dorazili. Nejdřív vám zahraje Alenka na harfu jednu z úvodní skladbu a pak vám budu představovat další skladby. Slyšíte, budou takového spíš charakteru modlitby. A ta první teda bude dokonce z 11. století od Hildegardy von Bingen. Takže známá tehdy léčitelka a založila i herbář vlastně léčivých druhů bylin. A zajímavá byla hlavně tím, že v té době skládala, takže skladatelka velmi významná spiritu samotného.
vaší skladby budou přímo modlitby, bude to moje vlastní tvorba, takže uslyšíte první a druhou větu z aramejského Otčenáše. Je to řeč Ježíšova, takže téměř už vymizelá řeč. Takže ani v Izraeli už ji skoro neuslyšíte, že už se mluví jenom hebrejsky. Takže aramejština a moje zhudebnění týto modlitby vlastně Otčenáše. Ahum.
pokojíčku. Občas se to stane, jak pořád se mění teplo, tam mráz, teplo, mráz, teplo. Tak budeme pokračovat koledou. Ta koleda patří, je zajímavý, že o českém králi Václavu Knížděti, ale patří v Anglii i v USA mezi nejoblíbenější koledy. A je to náš předobí Václav Král. Thank you.
zní píseň Green Sleeves, tradiční irská. Thank you.
Šikovně vyhýbá tomu místu, zní to pořád krásně. Teď nás čeká poslední čtvrtina, dejme tomu, nebo třetina dnešního koncertu. Už to budou čistě vánoční písně. V té druhé polovině doufám, že se připojíte. A teďko vám zaspíváme, zahrajeme chorvatskou píseň, nebo bude chorvatsky, ale složil text náš kamarád Honza Maule, takže užívejte si nádhernou melodii Zvoní. Každý vesel, kratuji vesel, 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 v tomto
koleda bude velmi oblíbená, velmi známá, Tichá noc. Ježíš, náš spasitel.
práci, takže na koho připadl nástroj, tak určitě se zapojte se svým nástrojem. Zkoušíte si, co se s tím dá dělat, jestli se do toho dá tukat nebo chrastit. A zazpíváme si koledy, které určitě všichni znáte. Takže začneme veselé vánoční hody. Známe všichni? Dobře. Tak předevřá. Yeah.
přinesem vám noviny. Thank you.
Můžeme zkusit. Moc děkujeme, že jste přišli a za vaši pozornost.